Dobrý den, já jsem Jana. Dobrý den, já jsem Richard a naší prací je homestaging. Homestaging je služba, která pomůže urychlit prodej vaší nemovitosti a mnohdy zvýší i její prodejní cenu. Dnes mám na příkladu prázdného panelákového bytu. Ukážeme, co homestaging odnáší a jak probíhá. Emoce jsou jedním z rozhodujících faktorů při výběru domova. Díky našim designerským zkušenostem a znalostem psychologie prodeje upravíme vaši nemovitost tak, aby upoutala zájemce na první pohled. Ten je nesmírně důležitý. O tom, zda se byt či dům prodá nebo ne, totiž rozhoduje prvních 90 vteřin prohlídky. Hlavním cílem naší práce je ukázat přednosti vaší nemovitosti v tom nejlepším světle a také v ní vytvořit neutrální interiér, ve kterém si co nejširší spektrum zájemců dokáže představit svůj nový domov. Každá realizace vyžaduje jiný přístup. V obydlených nemovitostech pracujeme se stávajícím zařízením. V prázdných prostorech zase na dobu prodeje zapůjčíme všechno potřebné. Investice do homestagingu vás navíc vyjde výrazně levněji než rekonstrukce nebo nucené snižování prodejní ceny. Ať už prodáváte dům, byt nebo chatu, pomůžeme vám získat víc zájemců a urychlit tak prodej. JR Staging, design, který prodává. Bližší informace a víc realizací najdete na www.jrstaging.cz.